Krkonoše. Nejvyšší české hory jsou přírodní pokladnicí naší země. A krajina v jejich bezprostřední blízkosti je plná přírodních krás od horských velikánů na severu přes divoké údolí řeky Jizery až po klidným horským vesničkám s neopakovatelnou atmosférou na jihu. To je Jilemnicko. Nádherná krajina, jedinečná svým přírodním a historickým dědictvím. Upravené a dobře fungující obce mají k dispozici vše, co potřebují ke každodennímu životu. Je zde dostatek příležitostí k práci, bydlení, vzdělávání, kulturním zážitkům a sportovnímu vyžití. Místní akční skupina MAS Přijďte pobejt je právní formou zapsaný spolek. Nicméně setkávají se zde jak fyzické osoby, tak zástupci obcí, měst, zástupci podnikatelského sektoru, řemeslníci, zástupci například KRNAPů nebo neziskových organizací. Místní akční skupina Přijďte pobejt funguje v ORP Jilemnice a náleží k nám i město Vysoké nad Jizerou. Místní akční skupina Přijďte pobejt je společenstvím venkovských i městských obyvatel, neziskových organizací, soukromé podnikatelské sféry a veřejné správy obcí, svazku obcí a institucí nezávislým na politickém rozhodování. Místní akční skupina Přijďte pobejt pomáhá různým nápadům od jejich vzniku přes financování až po konečnou realizaci. Podporuje rozvoj podnikání, pečuje o krajinu, rozvíjí vzdělávání a sociální programy. Je zde pro všechny, kteří na venkově žijí a pracují. Program rozvoje venkova nabízí Ministerstvo zemědělství. Místní akční skupina Přijďte pobejt měla přidělené finanční prostředky, které mohla rozdělit do území. V tomto duchu vyhlašovala výzvy k předkládání projektových žádostí, vybírala je a následně pomáhala s jejich administrací. Tak my jsme z těch dotací čerpali zvlášť takové spíše menší věci nebo soubory menších věcí. Bylo to vždycky něco, co nám v tom řetězci třeba těch činností scházelo. Jo? Nebo nepokryvalo nějakou činnost, tak kterou jsme třeba dělali ručně, tak jsme si na ní pořídili prostředek tak, aby jsme to dělali aspoň trošku strojově. A v tomhle se nám to hodně pomohlo, protože jsme si po těch třech žádostech vylepšili prostě strukturu těch strojů, který máme, a zefektivnili ty činnosti, které děláme. Tak pořídili jsme to, co nám v těch linkách chybělo. Měli jsme třeba z předchozího období, nebo koupili jsme dřív LIS, ale neměli jsme baličku, čili jsme tu linku doplnili o tu baličku. Neměli jsme třeba dopravu na koně a zvířata hospodářský obecně, takže jsme si pořídili přepravník a takhle jsme prostě doplnili ty věci, které nám
prostě v tom systému scházeli. Tak my jsme celou řadu těch věcí jsme si buď najímali nebo objednávali, takže jsme měli prostě slabiny třeba ve svozu, baliku, tak jsme si pořídili vlek na svoz baliku. Měli jsme už nevyhovující třeba brány na louky, takže jsme si pořídili nový nebo doplnili, měli jsme pak už aspoň dvoje a mohli jsme jezdit s dvěma traktory. Čili takové prostě vychytávání těch míst, které prostě nám to hospodaření usnadní. Vysocké loutkové divadlo má scénu, která zde funguje již od roku 1924 a proto v příštím roce budeme mít 100. výročí. Loutky i kulisy máme původní, jak už jsem říkal, z roku 1924. 100 let je na našich loutkách i kulisách už místy vidět, proto v posledních letech přistupujeme k postupné restauraci, případně obnově. Co se týká kulis, tak zde jsme zvolili obnovu, protože restaurace nepřicházela v úvahu, proto teda máme nové pozadí, které jsou namalované znovu podle vzoru původních. Tak spolek je schopen si vydělat nějaké prostředky svojí činností, to znamená zejména ze vstupného, nicméně to ani zdaleka nepokrývá náklady, které by byly potřeba právě použít na restauraci, případně nové vybavení. Proto se snažíme žádat o veškeré granty a dotace, které v okolí lze získat. Pro obnovu kulis v našem loutkovém divadle jsme se obrátili na místní akční skupinu Přijďte pobejt v Jelemnici, která nám pomohla se získáním prostředků na namalování nových loutkových pozadí. Dozvěděla jsem se o tom od rodičů, jelikož to bylo vyvěšené ve vedlejší vesnici na obecním úřadě, tak mě vyfotili letáček a já jsem zavolala tenkrát asi paní Vanclový. Chtěla jsem pořizovat hlavně vysavač a nějaký výkonnější stroj na čištění toho čalounění. Pořídili jsme vysavač, tepovací stroj, potom parní tepovač, různé nástavce na tyto vysavače. Ta dotace byla cílená na to, jelikož se zabývám i projektováním, nejenom realizací dřevostaveb, tak potřeboval jsem vlastně v rámci toho zkvalitnit tu přípravu. To znamená, že potřeboval jsem kvalitní zobrazovací zařízení, abych mohl kreslit ten projekt, abych prostě mohl provádět ty technické výkresy a zlepšilo mi to jakoby ten proces ty přípravy. Stejně tak vlastně jakoby na to navazuje i to, že počítám statické posouzení u těch projektů a potřeboval jsem vlastně jako ucelený komplexní software na posuzování těch dřevostaveb, takže statický software na posuzování. Pořídili jsme opravdu obě tyhle ty věci, o které jsem žádal, a musím říct, že používám je prakticky ne dennodenně, ale s každým dalším novým projektem, který realizuji, tak využívám na 100% toho zařízení. Pořídil jsem chladírenský vůz vlastně na základě nějakých veterinárních předpisů. Prostě maso potřeba přepravovat schváleným vozem, který chladí na nějakou teplotu. Vlastně já už jsem předtím sice auto měl chladírenský, ale starý poruchový. A vlastně o masce jsem se dozvěděl. Vlastně jsem to věděl, protože ta maska nějakým způsobem fungovala. Je to vlastně tady ve vedlejší obci, v Jelemnici, a i ty lidi z ty masky jsem znal, takže vlastně nevím ani jakým způsobem, ale prostě jsem o tom věděl, jak to tam funguje. No, je to vlastně jednoduchý, protože bez chladěrinského vozu já prostě to maso lidem odvíst nemůžu, ač jako hodně lidí se sem jezdí pro maso, tak mám větší dodávky do větších měst, kde toho masa vozím víc a je to vlastně jedno, i kdybych jeden balíček, musím to vést ve chladírenském autě. Jsou na silnicích kontroly, který vlastně prostě to tak je daný. No.
Už jenom to, že vlastně já vozím, maso zabijím na jatkách a to maso vlastně přivezu ve čtvrtích a tady se vlastně pověsí ty čtvrtě a potom se to zpracovává a maso zraje tady 3 až 5 týdnů. Takže ta pomoc byla velká, bez toho auta by to nešlo prostě. Pořídili jsme vysokozdvižný vozík od firmy Linda. Je to vozík na 2,5 tuny zdvihu a vlastně úplně výborný je to, že nemusíme tak často opravovat naše staré desty, protože tenhle ten vozík momentálně máme zhruba 2 roky a děláme na něm jenom běžné úpravy, výměna oleje, filtrů a o to nám šlo, aby jsme ten náš vozový park zmodernizovali. Ve výrobě nám to pomáhá tak, že i když je to naftový stroj, tak velice dobře vlastně spaluje, to znamená, že ty splodiny nejsou takový jako u těch terénních dest starých, který máme, takže když s tím zajedem třeba do skladové haly, která je vytápěná a zavřou se vrata a ta Linda jezdí vevnitř, tak opravdu ty splodiny se skoro necítí, takže můžeme 10 minut s ní manipulovat vevnitř a zase vyjet ven a prakticky není nic cítit, kdežto, když jsme tam zajeli se starým vozíkem, tak to bylo hnedka cítit a museli jsme větrat halu. Jedna z velkých výhod je, že tato konkrétní Linda vyzvedne materiál až do výšky 6 metrů, to znamená, že my můžeme naskladňovat do regálů, kdežto s klasickýma destama jsme končili na 2,5-3 metrech, tudíž jsme nedostali tak vysoko a nemohli jsme naskladnit přes 3 metry do výšky. Tak základní myšlenka znovu vybavení školní jídelny byla prostá, protože původní nábytek už skutečně dosluhoval, takže se musel vyměnit. A v rámci těch úvah, jak a čím ten nábytek vybavit, tak museli jsme zaprvé vyhovět určitým požadavkům v rámci projektu, to znamená, musel mít splňovat určité podmínky, částečně plastový, umyvatelné povrchy, stabilní, relativně by měl vydržet nějakou dobu. A k tomu designu toho nábytku tam už další podmínky nebyly a my v rámci určitých aktivit, které tu do budoucna chceme dělat v rámci vzdělávacích programů o životním prostředí a dopadu globální klimatické změny na krajinu, tak nás zaujala britská antarktická stanice, která sleduje ozonovou díru, respektive ozonovou vrstvu a ozonové díry v té ozonové vrstvě. A ona má ten design, který je vidět za mnou na té stěně, tak jsme nábytek se pokusili barevně vyladit do té podoby. No a vytvořili jsme jakoby takovou virtuální arktickou školní jídelnu, která jako barevně je vyladěná do barev té stanice. V té druhé fázi jsme žádali o přístrojové vybavení. Abych byl konkrétní, tak se vlastně jedná o ruční nářadí pro tesařské, truhlářské práce a ostatní stavební, které je velice kvalitní a díky tomu vlastně na stavbě se můžu na něj 100% spolehnout. Nezradí mě, ta kvalita provedení je vynikající a o to vlastně šlo. Je to opravdu profesionální nářadí, které má řadu dalších jakoby vylepšení pomůcek a velice ten svůj přístrojový park inovuje. Má perfektní servis a pokud se mně cokoliv i na stavbě stane, tak je okamžitá výměna nebo servis zajištěn jako z hlediska toho prodejce. No, protože jsme tady ubytovávali lidi a neměli jsme prostory, kam bychom mohli je prostě posadit, aby se mohli najíst, tak já jsem vařila snídaně v kuchyni a nosila jsem jim to do pokojíku a bylo to teda problematicky, tak manžela napadla myšlenka, že bychom mohli, tady byla dřív stodola, že bychom mohli vybudovat z ty stodoly nějakou prostě takovou jako mini hospůdku čistě jen pro ty ubytované. Takže my neměli jsme samozřejmě prostředky, takže jsme zažádali místní akční skupinu v Jilemnici a dostali jsme dotaci na zařízení kuchyně, což jsme dostali.
a začali jsme teda provozovat tu hospůdku, pomalu se rozjížděla, jenomže ono se to, nikde jsme neměli žádnou reklamu, nikde nic, a ono se to tak prostě samo rozjelo, že začali chodit i lidi ostatní z okolí. Takže teď to je už je taková, bych řekla, hospůdka nejen pro ubytovaný. Pak jsme ještě později zažádali, protože toho jídla bylo čím dál víc, tak jsme zažádali o konvektomat, ten jsme teda taky dostali, teď nám dobíhá poslední rok. A tak prostě hospůdka se rozjela až moc nad naše plány teda. To byl grill, lednice, grill, mrazák, sporák, dřesna nádoby, mikrovlnky, myčka nádoby a to je asi všecko. No. Pořízení briketovací linky nás napadlo proto, protože jsme měli materiál, vlastně je to hoblina, která vzniká jako odpad z obrábění materiálu a v naší výborní výrobní hale, kde hoblujeme, brousíme, kartáčujeme a děláme všechny možné povrchové úpravy, jsme měli kdysi u každého stroje stacionární odsávání, to znamená, že máte pytlový odsavač a každý den po směně nebo i třeba někdy dvakrát za tu směnu jsme museli ten pytel vynášet ven a tu obsluhu, která už dneska je velice dobře placená, protože to jsou dobrý řemeslníci, tak to přece jenom stálo firmu peníze. A za druhé jsme neměli ten materiál kam dávat. Takže s tou hoblinou jsme jezdili třeba 20-30 kilometrů, někam jsme ji přepravovali a museli jsme ji udávat. A tenhle ten materiál někdy ani nikdo nechtěl, takže za to, že jsme nedostali peníze, takže se zaplatila doprava a prakticky se likvidovala někde na skládce. Díky tomu jsme přemýšleli, jak to zhodnotit. Pořídili jsme briketovací linku, jejíž součástí bylo napojení všech strojů na hlavní odsávání. Takže momentálně to je tak, že zhruba u 15 výrobních strojů máme centrální odsávání, který vlastně se soustřeďuje do jednoho cyklónu a z cyklónu padají hobliny do briketovací linky a ta briketovací linka zhruba produkuje do 200 kg za hodinu briket a padá to do takzvaného kolotoče, který má na sobě pytle a ten kolotoč, když ten pytel naváží 20 kg, tak ten kolotoč se otočí a tímto způsobem nám balíkuje brikety. Dalším projektem bylo zlepšení mobility, to znamená přeprava osob, přeprava toho drobného nářadí a drobnějšího materiálu, protože samozřejmě dřevostavby, i když se to zdá jakoby lehké, tak prostě je to přeprava těžkého materiálu, polotovaru, dílců prefabrikovaných, z kterých se to montuje, ale pro ty drobnější věci se jednalo zvláště o vlastně automobil a valníkový přívěs, které slouží prostě pro tu drobnější přepravu. Integrovaný regionální operační program je v gesci Ministerstva pro místní rozvoj. Opět místní akční skupina Přijďte pobejt měla přidělenou finanční alokaci, kterou mohla rozdělit do našeho území. Místní akční skupina vyhlašovala výzvy k předkládání žádostí o podporu, vybírala ty kvalitní a ty doporučovala k podpoře. Obec Martinice v Krkonoších dlouhodobě řešila problém bezpečnosti dopravy chodců na autobusové zastávce Martinicích v Krkonoších na křižovatce. Protože jsme se dlouhodobě potýkali s neexistencí přechodu pro chodce a v roce 2021 byla stavba autobusových zastávek, přechodu pro chodce, veřejného osvětlení a začátku cyklostezky směrem na Jilemnici zrealizována. Stala se tak na základě žádosti, kterou jsme směřovali na místní akční skupinu Přijďte pobejt v Jilemnici, která nám zprostředkovala
dotaci z programu IROP na celou tuto akci. Na základě sčítání dopravy v roce 2016, kdy bylo zjištěno, že obcí projede zhruba 3500 automobilů denně, jsme museli nějakým způsobem reagovat na tuto situaci a absence přechodu pro chodce na autobusových zastávkách nám činila problémy v bezpečnosti, což jsme díky dotaci od MAS Přijďte pobejt mohli zrealizovat a zvýšit bezpečnost dopravy na silnici. Tak zhruba před 5 lety tady prakticky ve škole nebyla žádná počítačová učebna ani vybavení a byly tady nevyužité a s různým nepořádkem zanešené půdní prostory, takže vznikla myšlenka ty prostory využít. Hledal se nějaký zdroj financování. Můj předchůdce tady, který tu školu spravoval nějakou dobu, našel zdroj financí v rámci IROPu do toho projektu, což se podařilo a zhruba v roce někdy v březnu 2019 nebo z kraje roku 2019 byla ta žádost přijata. Realizace toho projektu pak byla poměrně rychlá, musela proběhnout během 3 měsíců od července do konce září roku 2019 a od té doby, aby jako byly ty peníze možné požádat a je k proplacení toho projektu, tak vlastně od toho roku 2019 podzima už ta učebna funguje v tomto stavu zhruba, jakým je teď, bez výrazné změny. Využíváme ji především k výuce informatiky a jazyků a okrajově, co se vejdou hodiny v rámci rozhovoru, tak ještě k přírodním vědám, to znamená přírodopis a k zeměpisu. To je v podstatě využití té učebny. No a v rámci volnočasových aktivit taky využíváme v rámci kroužků, to znamená badatelský kroužek, který se zabývá implementací robotiky a věcí programovatelných v rámci informatiky. A letos třeba jsme tady zahájili kroužek astronomie, který se taky velmi dobře hodí do tohoto prostoru, protože se tady dají využívat do budoucna různé programy, astronomické projekce těch programů a využití nějakých dalších aktivit. Takže ta učebna funguje skutečně v pojetí od výuky běžné, od informatiky přes jazyky, přírodní vědy až ke kroužkům. Celkové náklady na tu učebnu byly bezmála 3 miliony a téměř veškeré náklady byly placeny z projektu. Stavební práce nám udělala místní firma v řádu asi 1 milionu a ten zbytek už je vybavení kompletně tady na míru, to znamená od nábytku přes hardware a přes software, který je asi nejdražší položkou celého projektu. Ten servis ze strany té místní akční skupiny je naplno a my v podstatě jenom zajišťujeme ty nejnutnější podklady a v rámci té administrativy nám ubývá prakticky veškerá práce, takže je to na nich a já osobně si to můžu jenom pochválit, protože kdyby to tak nebylo, tak by ty projekty jsme ani do nich nešli. Vlastně diskutovalo se asi o třech prostorech, které by byly případně vhodné pro ty sociální byty a vlastně po těch diskuzích, které proběhly a po všem zvážení se rozhodlo, že vlastně v té 70ce to bude nejvhodnější. Je tam jednak dostupnost do škol, je tam dostupnost i na úřady a celkově i z toho celkového hlediska, že ten byt má nebo ten dům má samostatný vchod, tak jako se nám to nakonec zdálo jako nejlepší varianta. No a vlastně potom už ty kroky činili pouze pracovníci odboru investic. Sociální byt je úplně standardní byt. Jo, má tam vlastně úplně běžně kuchyňskou linku. Jako když se ten investiční projekt připravoval, tak v podstatě tam i v těch podmínkách byly jasně daný náležitosti toho bytu, takže má nějaké rozměry, které vycházejí z nějakých technických parametrů, to spíš bude zase o tom vědět víc odbor rozvoje a investic. Je tam kuchyňka,
kuchyňská linka, je tam prostor, je tam koupelna vybudovaná, sociální zařízení, takže vlastně úplně standardní byt. Tak právě se nacházíme v místě staré vlastně učebny chemie a fyziky, a protože vybavení, které už neodpovídalo vlastně 21. století, tak jsme hledali finanční zdroje na to, aby se nám podařila ta učebna nějakým způsobem zmodernizovat. A právě jsme velmi přivítali vyhlášení výzvy místní akční skupiny v rámci teda projektu IROP. A vlastně díky velikánské podpoře tady z toho programu se nám podařilo vybudovat toto pro nás úžasné dílo. Tak celková hodnota celého toho projektu byla takřka 3 miliony a skládala se z několika částí, ale ty nejzásadnější vidíme tady právě v té učebně. Přesto na projekty IROP jsou vázané, je vázaná povinnost bezbariérovosti, takže součástí toho projektu bylo i vybudování teda bezbariérového sociálního zařízení, které také bylo vlastně součástí té natočené, součástí té dokumentace. A zároveň i vlastně schodoles, kterým se teda případně žák s těmi specifickými zdravotními omezeními dostával do této učebny nebo vlastně po celé škole. Protože jsme historickou budovou, tak nebylo možné tu bezbariéru zajistit jiným způsobem než takto v úzovkách provizorně, ale přesto to splňuje podmínky bezbariérovosti. Tato učebna je zaměřená, její název je multimediální učebna, a je zaměřená teda hlavně na výuku přírodních věd, a to konkrétně fyziky a chemie, ale protože v rámci projektu bylo nutné splnit i další kompetence, tak je tady vlastně zajištěna výuka i jazyků, protože obsahuje vlastně software na výuku jazyků. Takže součástí této učebny bylo teda kompletně dodán vlastně nový nábytek, to znamená, to jsou stoly, židle a vlastně skříně. Byla dodána ICT technika, interaktivní tabule, byly dodány vlastně notebooky, kterých je tady vlastně pro každého žáka, protože je tady 30 míst, takže je tady 30 notebooků, které jsou napojené na školní síť. A vlastně je na nich nahrán ten software pro jazykovou učebnu a zároveň pro výuku těch přírodních věd. Zároveň součástí vlastně vedlejší místnosti je kabinet, který přísluší vlastně k této učebně, kde jsou skříně na uložení chemikálií a je tam vlastně hlavní rozvodní skříň vlastně pro ty jednotlivé notebooky. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy vyhlašuje operační program Výzkum, vývoj a vzdělávání. Projekt Místní akční plán vzdělávání realizujeme na území Jelemnicka již od roku 2016. Cílem našeho projektu je zlepšit kvalitu vzdělávání v území. Hlavním cílem projektu je podpořit mateřské a základní školy, neformální a zájmové vzdělávání. Prioritně projekt realizujeme formou komunitního plánování, což znamená, že zapojujeme všechny aktéry, které mají se vzděláváním co dočinění. Komunikujeme s úřady, se samosprávou, se státní správou, s úředníky, se zřizovateli a v neposlední řadě samozřejmě se školami, rodiči a dětmi a snažíme se strategicky přemýšlet a naplánovat, jak posunout naše vzdělávání v území. Místní akční skupina Přijďte pobejt připravila a realizuje projekt s názvem Zvyšování neformálního vzdělávání MAS Přijďte pobejt, který trvá již třetím rokem. Náplní projektu je zvyšování a zkvalitňování možností trávení volného času, organizovaného volného času dětí a mládeže na našem území. Je to zlepšení práce s dětmi, to znamená školení pracovníků, kteří poskytují svůj čas dětem a mládeži, a poté také například projektové dny, kdy děti vyjíždějí za různými aktivitami s náplní polytechnické gramotnosti, matematické gramotnosti a tak dále.
Řídícím orgánem operačního programu Zaměstnanost je Ministerstvo práce a sociálních věcí. Já možná začnu trošku ze široka, protože třeba ta historie toho, jak vlastně ten projektový záměr vznikal a vlastně ta myšlenka propojit investiční a neinvestiční projekt, jako měla, vlastně byla, vycházela z praxe, protože vlastně se ukázalo, že nebo dlouhodobě se tady ukazovalo, že v podstatě tím, že ve městě chybí sociální byty, tak nám propadávají sítem klienti, kteří potřebují zajistit třeba na přechodnou dobu nějaké bydlení, které bude zvýhodněné oproti tržnímu nájemnému. A je s nimi potřeba pracovat i v běžné domácnosti intenzivněji, aby byli schopni vlastně se zase vrátit do toho nájemního bydlení. Takže ve spolupráci s odborem rozvoje a majetku jsme se dohodli, že by bylo fajn, kdybychom měli investici, to znamená vybudování těch sociálních bytů, provázanou s neinvesticí, to znamená se zajištěním sociální práce, aby byla zajištěna i podpora těch klientů, kteří vlastně se dostanou do tíživé bytové situace. V době, kdy jsme takto uvažovali, tak místní akční skupina Přijďte pobejt vyhlásila výzvu na vybudování sociálních bytů a souběžně připravovala výzvu na podporu sociální práce. A zároveň jsme posílili sociální práci v Jilemnici, přibrali jsme jednoho sociálního pracovníka, který vlastně se zabýval tím, že vytipovával klienty v terénu, prováděl depistáže, prováděl rozhovory s klienty, nebo když tam přišel někdo, že má problémy s bydlením, nebo v nejbližší době bude mu vypovězeno nájemní bydlení a sociální pracovník s ním kontinuálně pracuje a pomáhá mu vlastně se postupně adaptovat na to bydlení a když jeho síly nestačí, což se může taky stát, tak je tady síť sociálních služeb, které vlastně jdou ještě hlouběji. Jo. Ty vlastně pomáhají tomu klientovi ještě s nácvikem různých dovedností, třeba s úklidem, mytí nádobí, vaření, jo. Takové ty jednoduché běžné věci, aby vlastně ten člověk byl schopen v tom nájemním bydlení zůstat, aby tam vlastně byl schopen bydlet i se sousedy vycházet a ten sociální pracovník vlastně mu zprostředkovává, kde ty dovednosti jakoby se znova naučí nebo kde o nich získá nějaký povědomí. Tím, jak těch sociálních problémů jako ve společnosti narůstá, tak se ukazuje, že vlastně jeden sociální pracovník na ORP je málo, tak díky dotaci Evropské unie se nám podařilo vlastně toho nového pracovníka získat a měli jsme tím pádem dostatek prostoru na to, aby se těm lidem v tom sociálním bydlení mohl někdo plně věnovat. Tak v rámci projektu OPZ vlastně Diakonie Vrchlabí na Jilemnicku pracovala s rodinami, které jsou buď sociálně vyloučené nebo ohrožené sociálním vyloučením. Obvykle se jednalo o rodiny, které měly nějaké jako problémy, které měly vliv vlastně na vývoj nebo výchovu dětí a my jsme se snažili podporovat jak rodiče v jejich rodičovských kompetencích, tak vlastně i děti samotné. A vlastně ten projekt měl dvě projektové aktivity. První se zaměřovala vlastně na celou rodinu jako systém a práci s rodiči, kde vlastně byla podpořena sociálně aktivizační služba pro rodiny s dětmi jako taková, vlastně jeden úvazek pracovníka, který se zaměřoval na rodiny a práci s nimi. A druhá aktivita byla zaměřena vlastně na motivační programy a rozvoj kompetencí dětí. A v realitě to znamenalo vlastně to, že my jsme se snažili propojovat tu šedou zónu mezi školami a sociálními službami. A vlastně vytvořili jsme pozici koordinátora, který vlastně komunikoval ze školy a děti, které vlastně ve škole buď toto nezvládali z pohledu učení, anebo nějakým způsobem to pro ně bylo složitý bytí v tom kolektivu,
tak vlastně my jsme je zapojovali do našich programů. A ty programy působily jak z pohledu doučování, tak z pohledu motivace pro to, aby oni našli nadšení pro vzdělávání a neopakovali třeba vzorce, který vidějí okolo sebe, ale aby měli chuť dostudovat a našli si práci. A zároveň to byly programy, které jako rozvíjely kompetenci, jak navazovat vztahy, jak být ve skupině, jak vlastně v životě hledat to, co je zajímá, to, co by je mohlo bavit. Mimo to jsme realizovali ještě i volnočasové programy a tábory, kde vlastně tyhle ty děti byly trávily smysluplně volný čas a učili jsme způsoby, jak vlastně ten životní prostor využít na nějaký smysluplný aktivity. Když se vyjádřím číselně, tak dlouhodobě v tomto projektu bylo zapojeno 10 rodin a 27 dětí, které měly speciálně tuto podporu. Tak myslím si, že to je jednodušší než žádat v PRV, že ta podpora té masky všem žadatelům je velká, že máte prostě kde se ptát a kde se, o co se opřít a nemusíte to složitě prostě hledat. S místní akční skupinou Přijďte pobejt spolupracujeme již řadu let a spolek je dokonce členem místní akční skupiny, takže účastníme se každoročních valných hromad a všech akcí masky a víme o všech projektech. Vyplnění žádosti už dneska není naštěstí tak složité, všechno je připravené ve formulářích na internetu. Každopádně musím poděkovat zaměstnankyním místní akční skupiny, protože vždycky, když je potřeba něco s něčím pomoct, případně je něco nejasného, tak jsou vždy svolné a umí nám pomoct. Měla jsem schůzku s paní Vanclovou, tam mi všechno vyjasnila. Tenkrát tam, jestli si dobře vzpomínám, byla i hromadná schůzka, kde nás bylo žadatelů víc, kde nás ovšem informovali, co nás čeká, jak to probíhá. No a pak se to všechno začalo řešit. Maska ta nám pomohla z velké části. Jak jsem říkala, paní Vanclová mě byla furt na telefonu, a vlastně skoro všechno jsem řešila s ní a ona mi s tím pomáhala, takže můžu říct, že z 95% mě určitě se vším pomáhala ona. To je samozřejmě ta pomoc zde byla a je, musím říct, že jakoby kvalitní, ale i tak je na každém žadateli, jakoby to zpracování je poměrně náročné. Ono taky záleží, jakoby o co žádáte, jestli to je nějaká jedna větší položka nebo víc takovýchto drobnějších položek, což představuje právě jakoby mnohem větší právě tu zátěž pro to zadministrování ty žádosti. Takže vlastně jakoby i na základě této zkušenosti doporučuji žádat spíše o věci větší, a jakoby jednorázové věci nebo prostě třeba dvě, tři. No, tak to bych řekl, že vlastně absolutně, protože když to řeknu jednoduše, tak já jsem si neměl vlastně žádnou práci, protože tam to bylo prostě stoprocentní. Protože samozřejmě jsou lidi, kteří si to nějakým způsobem dokážou zpracovat sami, ale já už jsem s tou maskou nějakou zkušenost měl, takže jsem jim v tom věřil 100% a tam moc byla prostě 100%. Ta nám pomohla úplně maximálně, ve všem nám šla úplně vstříc, co jsme potřebovali, nebo co, s čím jsme si třeba nevěděli vůbec rady, tak nám poradili a to nemůžu na ně říct, opravdu super, super firma. Tak činnost místní masky bych ráda vyzdvihla, protože spolupráce byla perfektní. Konkrétně jsem řešila projekt s paní Petrou Vanclovou, která vždycky všechno ochotně vysvětlila, prošla se mnou žádost, poté víceméně i žádost zkontrolovala. Ta pomoc té masky tak pro mě zcela zásadní, protože bych se do toho nikdy sama asi nepustila. Vím, že dotace jsou takovej papírovej strašák a určitě ta pomoc byla zásadní. Zřizovatel má velmi výraznou roli, protože on je často i
jako iniciátorem toho, kam se obrátit nebo jakým způsobem použít určité výzvy v některých programech, a sám to pečlivě sleduje a samozřejmě i on má těsné vazby na tu skupinu Vilemnici, na ten MAS, takže vlastně u nás je to, v našem případě je to v podstatě taková synergie, jako když přijde s nějakou takovouhle myšlenkou, my to pak už jenom zrealizujeme, případně se domlouváme společně na věcech, které by bylo potřeba udělat, a protože prostě malá obec nemá sama vlastní zdroje finanční, tak samozřejmě se velmi intenzivně vyhledávají zdroje vnější nebo možnosti financování přes různé projekty. Kola na malé vesnici je s obcí, s obecním úřadem vždycky úzce spjatá, jinak to ani nemůže být, jinak by to nefungovalo. A my samozřejmě z pozice zřizovatele jsme za svoji školu zodpovědní. Musíme v našem případě i dofinancovat provoz, protože ta škola je trošku specifická. A samozřejmě musíme dbát i o zvelebování prostředí pro děti i pedagogy, o kvalitu toho učiva a obecně o to, aby naše zařízení vzkvétalo. To stojí samo o sobě velkou spoustu peněz a samozřejmě vše z obecního rozpočtu poplatnit nelze. Snažíme se využívat dotační příležitosti. V mnoha případech o dotaci musí žádat obec z pozice zřizovatele, protože v tom kterém dotačním titulu nemůže žádat škola napřímo. Jindy je to zase obráceně, ale obec jako zřizovatel k tomu musí dát dobrozdání a mnoho dotačních prostředků jde, i když třeba napřímo, ale jde přes bankovní účty obce, právě protože jsme zřizovatelem. Velice nám pomáhá místní akční skupina manažerky z MAS Přijďte pobejt Jilemnice a vlastně i díky jejich přičinění nám tady se mohou děti radovat z multifunkčních učeben a z dalších zvelebených prostor, na které bychom jinak léta a těžce scháněli peníze. Tak v podstatě bez té finanční spolúčasti MASky místní akční skupiny by vůbec nebyla možnost takovýto projekt realizovat. Vlastně ta spolúčast byla úplně zásadní. Další vlastně úplně malou spolúčastí byly teda finanční zdroje vlastně našeho zřizovatele. Takže nejenom vlastně pomoc při administraci toho projektu, ale zároveň hlavně teda ta finanční výpomoc pro to, abychom mohli vůbec o tom uvažovat a zároveň to samozřejmě i realizovat. Z hlediska dotační politiky MAS Přijďte pobejt je celá řada oblastí, kde lze získat na základě žádostí finanční prostředky na podporu ať už soukromníků, správních celků či spolků a v podstatě i jednotlivců. Je to velice dobře připravený z hlediska nějaké struktury nebo osnovy těch projektů jednotlivých a široké spektrum oblastí, ve kterých ta podpora lze realizovat, v podstatě pomáhá malým obcím, menším žadatelům v tom, aby získali dotační podporu. Tak s místní akční skupinou se tady spolupracuje výborně, protože oni jako se snaží vlastně ty projekty nebo ty výzvy na ty projekty nastavit tak, aby to mělo praktický přínos, tak což nám maximálně vyhovuje. V podstatě, když jsme přišli s návrhem toho, že bychom potřebovali posílit sociální práci, protože potřebujeme tady pracovat s lidmi, kteří jsou v sociálním bydlení a že dáme nějakou výzvu v rámci operačního programu Zaměstnanost, tak oni sami přišli s tím, že vlastně v rámci svých možností mají jednu z těch priorit možnost zaměřit právě na podporu sociální práce a že bychom se tam případně mohli přihlásit. Takže v podstatě nám v tomhle vyšli maximálně vstříc.
Tak já myslím, že tam pro mě bylo důležitých několik prvků. Jednak na začátku, kdy jsme vůbec o tom projektu začali přemýšlet, tak nás pracovníci místní akční skupiny navedli, jak nad tím projektem přemýšlet, jak ho postavit, napsat, vlastně nám poskytli nějaké poradenství a byli tak trošku i naši fandové v tom smyslu, že nás dobře podpořili, že takováhle věc na území má smysl, naplňuje nějakou potřebnost území. To byla jedna úroveň a druhá úroveň při realizaci samotné, pak nám poskytovali nějaké poradenství okolo administrace projektů, okolo toho, jak tenhle typ projektu vlastně funguje, jak s ním jako administrativně zacházet. To je druhá úroveň. No a třetí vlastně v realitě pro nás v tom projektu bylo důležité vytvářet podpůrnou síť a propojovat různé aktéry v území, proto aby jsme vlastně dokázali se dobře k těm rodinám a dětem dostat. Takže místní akční skupina sehrála roli v tom, že nám napomáhala vlastně vytvářet vztahy a schánět kontakty a tak. Úspěšnost místní akční skupiny Přijďte pobejt stojí na nápadech a spolupráci lidí, kteří v ní působí. Jejím prostřednictvím jsou podporovány projekty zaměřené na rozvoj regionu s ohledem na jedinečnost území a místní společenský život. Místní akční skupina má možnost opravdu výrazně ovlivnit rozvoj našeho regionu. Každoročně rozděluje mezi kvalitní projekty finanční podporu v řádech milionů korun. Za finance od Masky sice nepostavíte agrofarmu, ale získáte například peníze na dobudování jejího zázemí, které bude sloužit místním lidem i návštěvníkům. Díky spolupráci s Maskou má obec prostředky na rekonstrukci školy, opravu kapličky, místní spolek peníze na pořádání festivalu, občan na vydání paměti svého dědečka a mnoho dalších možností. Tedy tak, jak se zde říká, přijďte pobejt.